Zajímá vás, jak bude vypadat Líšeň za 10 let? Zpracovali jsme strategický plán rozvoje na základě vašich podnětů. Ptali jsme se občanů, ptali jsme se organizací a spolků, jak se Líšeň má rozvíjet. A ptáme se také vás. Přijďte prosím 13.9. ve středu od 17 hodin na radnici a zároveň nám pomožte vytvářet budoucnost Líšně. Čekáme i na vaše podněty.